Včera jste schválili pořad Davidovi symboly hudby a dnes vás čeká pořad Davidovi hudební obzory. Má to něco společného, mimo jiné Davida. Správně, přichází Davidovi hudební obzory! Davidovi přichází, krásný dobrý večer. Milí a zácní přátelé, já vás zde vítám na našem společném druhém talk show večeru o hudbě. Tentokrát se nebude jednat o symboly, nýbrž o obzory v hudbě. A opět zde máme rozmanité hosty, spousta zajímavých osobností, které nám z různých úhlů přiblíží právě ten obzor. A prvním hostem dnešního večera je paní Ervína Kalkulová. Tak, paní Ervína Kalkulová, já jsem moc rád, že jste dorazila. Já taky. Já jsem s tím počítala. Tak to je velice dobře, protože počítání to je vaše parketa. Vy jste totiž, pokud se nemýlím, psychomatematička, říkám to správně? Ano, tak ten obor psychomatematiky, to je něco velice zajímavého, o kterém možná mnozí z nás moc nevědí. Tak co byste nám řekla o obzorech v psychomatematice? No tak náš s ostatními profesory na katedře psychomatematiky jsme se bavili o tom tématu, o tom obzoru a kam vlastně se v psychomatematice můžeme se obzor dostat. A my jsme na to přišli. My jsme se vlastně shodli, že, jak se všichni víte, tak psychomatematika je spojení psychologie a matematiky, takže se snažíme spojovat ty dvě témata a za obzor byla skvělá psychologická věc, kterou jsme mohli vložit do té matematiky. No a my jsme se tak nějak jako shodli, že za obzor té matematice nás dostává především rovná se. Že to, co je za rovná se, tak to je to za obzorem, protože to rovná se je jako ten... Takže jakoby když prostě, tam příklad, když prostě máte třeba x a vy vypočítáte tu rovnici a prostě vyjde vám, že x je prostě jako 2, tak to x, to je předtím za obzorem. Vy jste věděli, že to x je, pak vypočítáte, kolik se to rovná a ono je to 2, to je úplně za obzorem. No tak já si nemůžu pomoct a musím se vás zeptat, jak tedy se psychomatematika, jak se váš výklad váže k hudbě? To se asi k hudbě nějak neváže, my teda jako občas taky posloucháme hudbu, jako, ale tohle to asi, já jsem, to se k hudbě úplně neváže. Jo, dobře, no tak, ale to je přece trochu škoda v hudebním pořadu si o hudbě nepopovídat, hlavně když vlastně má matematika s hudbou. Tak já občas jako ráda poslouchám, když tak, ale úplně se to jako netýká toho oboru a toho, jako to, o čem jsme se bavili, o tom, jak jsem vám už říkala, že prostě to rovná se, vás prostě dostane za ten obzor. A tak já jsem třeba přemýšlel nad tím, jak nás za obzor mohou dostat v hudbě určité vlastně jako
zvláštní fenomény, které mají ten původ v matematice. Například určitě máte v oblibě fraktály. Dobře, tak nevadí. Tak já samozřejmě jako to rád jak si osvětlím. Fraktály i pro naše obecenstvo, abychom si to trošku ujasnili, tak fraktály jsou takový zajímavý fenomén matematický. Jedná se vlastně o takový zvláštní, dá se říct, tvar, který se ale nachází tak trošku mezi druhou a třetí dimenzí. A jde vlastně o to, že je to určitý tvar, dejme tomu, který vlastně se donekonečna opakuje. Ano, a vlastně čím víc se přibližujeme, čím víc se na něj zaměřujeme do detailu, tím víc vlastně se opakuje. Jako příklady matematice. Ano, přesně tak. A já si teda myslím, že nejlepší asi je si ukázat nějaké ty fraktály. Máme ukázku, máte ukázku, Davide? Samozřejmě, máme shodou okolností ukázku. Tak pojďme si, protože nejlíp si to představíme vizuálně. Tak, to je opravdu zážitek, dámy a pánové. Kdy máme v matematice taky? To není jen, jde hledé růz. A, pomožte. Našel jistý Francouz jménem Benoît Mandelbrot a to je opravdu skvělý člověk, který tu matematiku velice daleko posunul, jak určitě víte. My máme vlastní obor, se jmenuje psychomatematika. Tam úplně s matematikou, to jakoby, moc tam je ta matematika, ale spíš jako tam je ta psychomatematika, to je jakoby... Dobře. No tak tedy, abychom se vrátili zpátky k té hudbě, tak to, jak se to vlastně může vázat na hudbu, tento vlastně vzorec, který se neustále vlastně přibližuje a opakuje, je tím, že vlastně každý tón, který slyšíme, je složen z určitých vlnění, že ano, a vlastně každá ta zvuková vlna vlastně může uvnitř obsahovat další vlnu. A to samozřejmě vlastně může dosáhnout podobného efektu, když si tu hudbu dostatečně přiblížíme, tak se tam objeví znova. A já si myslím, že nejlepší bude... Další ukázku, máš další ukázku? Ano, samozřejmě. A pojďme si tedy pustit hudební fraktál. Tak tu melodii určitě poznáte.
tedy například takovýmhle způsobem můžou fungovat fraktály i v hudbě. No, věřila byste tomu? Věřila. Já taky ne. To nevadí. Tak tedy, já vám moc děkuju za váš vstup, paní Ervino. Bylo to opravdu přínosné. Já vám moc děkuji ještě jednou za váš čas a za vaši trpělivost. A tedy Ervina Kalkulová! Tedy prvního hosta máme za sebou, ten nás obohatil o mnohé. A teď bych rád přivítal druhého hosta dnešního večera. A tím není nikdo jiný než tramp zvaný Tulák. Potlesk, prosím. Tak, Tuláku, my vás tu vítáme. Mě kamarádi od tramských táborových komunit si snad přeci říkáme, že? Tak dobře, tak Tuláku, my tě tady vítáme v naší show o obzore hudby, putování za obzor, ovšem. Premiéra české společnosti. Vidím, že jsi přišel připravený. Takže pojďme rovnou na věc. Co je pro tebe tramská hudba? Tramská hudba, to je otázka. Je to specifické odvětví folku, která u nás vzniklo společně s trampingem a taky se scoutingem a s hnutím Woodcraft, jako vlastní moudrosti. Ovšem, a kdy to teda vzniklo a kdy se s tím poprvé setkal ty? No, říkáme si. Setkala jsem se s tím, řekla bych to jednou písní od Nezmaru. Jednou se potkají ti, co se potkat mají, a vůbec netuší, že dávno už se znají. Jenom ti nedočkaví, všechno chtějí hned, jiní si počkají i sto světelných let. No, tak jinými slovy, David, abych to popsala. Setkala jsem se s tramskou hudbou už, když jsem byla v Říšku, protože moji rodiče jsou trampové, že? Tak všichni znají moji rodiče. Takže já jsem tu hudbu slyšela ještě, než jsem se narodila. Ale abych přímo odpověděla na tvoji otázku, tak myslím, že jsem ji začala vnímat tak třeba v těch 5-6 letech. A jako nemůžu říct, že všechny hudební skupiny, které zpívají tramskou hudbu, by se mi líbily, ale většina ano, takže musím říct, že od začátku na mě skvěle zapůsobila. No tak to samozřejmě. A z čeho vlastně ta tramská hudba vznikla, pověst nám? No, tak ona vznikala v těch 20. 30. letech 20. století, takže už to je okolo stovky let. A měla spoustu takových jako inspiračních zdrojů. To by možná bylo zajímavé, kdybych je nějak představila, myslíš? Určitě. Tak ten první inspirační zdroj, který schválně podíváme naší kroniky, tak je to četba literatury o Divokém západu. Určitě všichni znáte, jak Rivola. Dneska už mě fóry nějak nejdou přes pysky, stojím s dlouhou kravatou na bedně od whisky. Tak to tam všichni vidíme, ten Divoký západ, ty klobouky a tak, ty kulky lítají, tak to myslím, že známe, to už je docela zprofanovaná písnička, takže to tam všichni vidíme v té hudbě. Tak pak to byla česká lidovka, možná neúplně všichni vědí, že vlastně tramská kapela Minnesingři, tak zpívá některé písně, které je úplně vidět ten patrný vliv té české lidovky, třeba tak namátkou, možná netušíte vůbec, že to je od Minnesingru. Kdyby tady byla taková panenka, která by mě chtěla, tak to jsou Minnesingři, prosím, naše tramská kapela. A to právě ty Minnesingři souvisí s tím dalším inspiračním zdrojem, a to je středověká hudba a kramářské písně. A všichni víme, že Minnesingři původně je označení pro ty pěvce, které byly spolu s těmi trubadury a tak dále, takže to vychází právě tady z té středověké linie. A poslední takový jakoby hlavní inspirační zdroj, tak jako podivný jazz, který vlastně se pořádně rozvíjel, že jo, v této době. A takže u nás se tím hodně zabýval Jaroslav Ježek. Já jsem třeba až donedávna nevěděla, že moje oblíbená jedna tramská písnička, tak je právě od Jaroslava Ježka. Možná si všichni vzpomenete, začíná to na BM.
Víte někdo? Mary, babička Mary, za kolťáky za pasem, nad hlavou točila jsem, tak to známe všichni, že tak to je prosím Jaroslav Ježek. A to je další teda inspirační zdroj. Takže takhle nějak jako bys vznikala, brala si od všeho něco, co se mi tak líbilo, a ty různé kapely to buď v sobě mísí, anebo se právě specializují na některý ten zdroj a takhle to vlastně. Ovšem, to je skvělé. A když se na to podíváme z nějakého trošku historického hlediska, dají se tam najít třeba nějaké milníky, nějaké důležité momenty pro trémskou hudbu? Tak kromě toho vzniku, samozřejmě o tom jsme si teď kouřili, to je 20. a 30. leta, tak ten největší milník, no řekla bych, že by to byla druhá světová válka, protože pro trending jako takový nemusíme mluvit jenom o hudbě, je samozřejmě extrémně důležitá svoboda. A samozřejmě tak ve válce je ta svoboda potlačená, my si tam tím víc jako hledáme. Takže hodně jakoby, okolo druhé světové války se to začalo měnit a vlastně ta moderní trampská písně tak začíná ta 50. a 60. léta, vlastně, když už zase jsme tu svobodu si snažili hledat a začaly se objevovat nové žánry, a to je právě třeba folk. A taky americká country, takže to jsou dva takové jakoby, hlavní směry, ze kterých vychází teď ta aktuální, řekl bych, moderní trampská hudba. No a tedy, než se dostaneme k našemu hlavnímu tématu, k tomu obzoru, tak já bych se rád zeptal na tvoji přezdívku. Proč zrovna tu máš? Tak to si mě docela překvapil tohle otázkou a... No, než ti na ně odpovím, zeptám se jinak. Co tvoje přezdívka, jakou máš přezdívku? Já? No. No tak... Mě říkají David. To asi není úplně přezdívka, to zní skoro jako civil. Tak měli bychom důležitý okamžik, já se tady založím, abych nezapomněla, tak měli bychom teď dát tady na vědomí nějakou přezdívku, protože to není úplně, ono nemluvíme na stejné úrovni. Tak myslím si, že by to bylo, že by podle něčeho, co tě vystihuje, tak... Tak to bude kadeřávy, protože má kadeřávy vlasy, já bych kadeřávku, ježiš, mě vlasy. Tak a ty teda v té mé přezdívce, tak moje přezdívka, tulačka, tulák, jak kdo chce. Abych to nějak jakoby vztáhla k té zaobzorovosti, když se k tomu teda chci dostat. No tak použiju buď taky jako Tomáška. Někdo z vás, kdo chutnal dálku, jeden z těch, co rozumějí, ať vám poví, proč mi říkaj, toulavej. Tak. Takhle asi. Samozřejmě. To chápu. No a tedy ta dálka, to mě zaujalo. Jak tedy se dá s trampskou hudbou, jak se s ní dá dostat za obzor? Tak to je hodně lehká otázka naopak. Tak celý tramping, jeho dostávání se za obzor, je to, podíváme se tady, že i naše velká historie, která nedávno vyšla, se jmenuje Putování za obzor. A podstata trampingu, ale myslím, že i toho scoutingu a woodcraftu, opravdu to všechno, jakoby z čeho vzniká ta trampská hudba, tak je tam zásadní svoboda, nebo bytí v pravdě, princip volnosti, svoboda v projevu, žití v milování. Jak by řekla Aga Fleck, ať platí aspoň dnes, co dřív jsem měl hal, carpe diem, život je krátký. A tak jako užívat si ten život, víš, tu volnost, tu svobodu a tak. Tak to je jasné. To samozřejmě nás přenáší za obzor úplně dokonale. A mohli bychom si teda zkusit pustit nějakou ukázku, ještě i doprovodu nějakých nástrojů, ne, vokálů. Samozřejmě, tak samozřejmě to nezvadne. Tak já mám připravenou ukázku, je to, týká se to jiné, dost zásadní knihy pro trampingu a samozřejmě pro mě jsou to darmoví tuláci. A myslím, že ta kniha od Jacka Kerouaka dost specifikuje to zásadní, co je jakoby pro mě jednak na trampingu, ale jednak v trampské hudbě. To je princip absolutní jako svobody, princip směřování k nějakému bytí vyšší a dobré lidské existenci, princip volnosti, princip souznění s přírodou, princip toho, že chceme být té přírodě blízko, ale zároveň chceme být blízko sami sobě. A to všechno je v téhle knize, moc všem doporučuji. A jedna pro mě absolutně
důležitá trenčská kapela Lístek, tak právě udělala takovou písničku Darmový tmáci, jak ty si právě říkal, že máme mít ty ukázky tak do těch 3 minut. Tak já jsem si říkala, že to udělám jinak, že budu mít tu jednu ukázku do těch 3 minut, protože si myslím, že ta písnička je zásadní od začátku do konce a že když jsme si ji neposlechli celou, tak se nepřeneseme úplně tak dobře za ten obzor. Takže bych jako ráda pustila tu písničku, ty Darmový tmáci. A možná, že bychom to zkusili opravdu tak nějak jakoby, po trampsku, já všichni poprosím, zkuste prosím zhasnout v režii, zkusíme si představit, že jsme někde v přírodě, že se díváme na hvězdy, že buď jako ležíme na trávě nebo ležíme na celky, já bych to vyzkoušel si tady řádku, ležíme si tady na celku, díváme se na hvězdy. Tak do toho si dej si tady tu proběh, to opravdu nepočuješ. Tak si představ samozřejmě, že jsme tady v Třeboni někde na trávě, už si přátelé, taky kamarádi, zavřete oči a pojďme si to poslechnout. Dívejte se na hvězdy. Krásně rozšířili obzory, ale bohužel, krátí se nám čas, ale je mi v tvé společnosti krásně, takže klidně si tady nech ten svůj kemp
a kempuji tady dál. A samozřejmě můžeš si užít dalšího hosta dnešního večera. A dalším hostem dnešního večera, doufám, že jméno řeknu správně, je totiž původem z Irska. Přivítejte, prosím, bouřlivým potleskem Challenge Maxleo! Díky, přátelé. Krásný dobrý večer, já vás vítám. Tak, Skotsko, Irsko, to je vaše parketa. Tak, nejdřív se vás zeptám, vyslovil jsem to vaše jméno správně. Téměř. Dobře, snažil jsem se. No, vidím, že jste v úboru. Tak, povězte nám něco o tom, co to vlastně máte na sobě. Tak samozřejmě většina z vás je pozná skotský kilt, kterému patří sporan, protože kilt nemá kapsy a když potřebujeme nosit něco velice důležitého u sebe, hodí se nám být sporan. Kilt vznikl tak, že skotští muži, kterým začalo být na severu čím dál tím víc chladno, s sebou všude začali nosit teplé šály a plédy. A jeden z nich zjistil, že je to praktičtější, když si ho upevní kolem pasu, aby měl volné ruce. Tak to byl kill. Tak to je nádhera, to jsem si taky rozšířil obzor. No a tedy... Ten nový vzor musí být samozřejmě klanový kill, který může nosit jen tak. Tak nějak ke kterému klanu patříte? Neklanu, no, to tam poznámka. Jo, samozřejmě. Já se vám tedy přiznám, ještě než začneme, že jsem měla veliké zábrany a nebyla jsem si jistá, zda jsem neslyšel, chci vůbec přijít, protože sleduji váš pořad. Včera, chápejte, den předtím, než jsem se měla zúčastnit, jsem si povšimla dvou ale zásadních chyb. Tak jeden z vašich hostů hovořil o hymnách. Zmínil hymnu Spojeného království a opomněl zmínit hymnu Skotska, Severního Irska a Walesu. Což je zásadní chyba, chápejte, pokud chcete podat přehled, musíte to udělat pořádně. A za druhé jste tu včera tuším mluvili o restauraci Stuartovců. Potom tu padala jména jako Vilém III. Oranžský a přitom nikdo nezmínil Karla III. Nebo jak my mu říkáme Bonnie Prince Charlie, který se vrátil z Francie na ostrov Ejrýskej, aby získal zpět svůj trůn. Byl to Stuartovec Scott a ne jako Jakub I., který opustil Skotsko pro britský, anglický trůn, pro samozřejmě anglický, Británie, výmysl první doby. Anglický trůn, 1603. Největší tragédie v dějinách Skotska, personální unie Skotska a Anglie. V té době to šlo jenom Skotce. Potom je tady samozřejmě bitva o Culloden 16. dubna 1746, kdy Bonnie Prince Charlie byl krutě poražen takzvaným anglickým králem. A co se tedy přesně stalo? My o tom neradi mluvíme, ale snad stačí, když řeknu, že po bitvě u Culloden byly rozpuštěny všechny historické skotské klany, byla nám vnucena příjmení, což do té doby nikdo nepotřeboval, sebrali nám náš jazyk, proto tady dnes nebudu pouštět ukázky v našem jazyce. Ale nějakou ukázku si přece nepustíme, že? No tak, pokud se rozhodnu zůstat, tak... Bychom možná mohli něčím začít. Bude to bohužel anglicky. Tak tedy první částka. The sun rises bright and grand and fair set but he has lost the look he had.
comes to many, a sorrow comes to me. As I look o'er the ocean wide, to my vaší do Francie, odkud můžete maximálně tak hledět přes kanál směrem na sever, vzpomínat na zemi, z níž jste vzešli. To asi opravdu představit nedovedu. Já si myslím. No a tak tedy tato první ukázka, jak nás mohla přenést za obzor, jakým způsobem? Vás to nepřeneslo, vy jste necítili, jak jedině skrze hudbu můžete znovu spatřit zemi svých otců, hlínu, z níž jste byli uhněteni. Já se to cítím. Děkuji. Sympatický člověk. Já asi nejspíš také někde tam byl. Něco tam bylo. Určitě. No ale tak přejdeme dál. Vy samozřejmě máte to Skotsko ve srdci, ale Zabýváte se samozřejmě i vašimi drahými bratry a sousedy, že? Bez Irů by to nešlo, říkáme. Nebudu vám to říkat v originálu, protože byste by stejně nerozuměli, děkujeme Angličané. Byli to irští Galové, kteří připluli na sever britských ostrovů a společně s Pikty, kteří tam už žili míru milovně, samozřejmě, že míru milovně, vytvořili, co nyní známe jako původní oblast Celtic Highlands and Islands, ostrovů a vysočiny, kde žili skuteční Skotlandy, Glasgow, Edinburgh, to vůbec nic neznamenalo v té době, chápejte? Ani dnes to moc neznamená. Ta vysočina tam žili ti skuteční, pravověrní Skoti, kteří mluvili jenom galsky, kteří byli odváženi do Kanady, 1620 let, první zmínka o Novém Skotsku. Kdo potřeboval Nové Skotsko? Můžete mi vysvětlit? Ne, oni byli zotročeni Angličany, vyměněni za stáda ovcí. Ovcí. Potom to byli jeleni, nakonec ropa. No to je další tragédie, chápu. 1541, také se o něm včera mluvilo. Zlatá dynastie Tudorovců, Jindřich VIII. Máte ho rádi? Já ne. 1541 se prohlásil za krále Irska. Prohlásil se za krále Irska. Od roku 1541 to nikdo nespochybnil. Proto vám nemůžu. Ale 1801 došlo k pravé tragédii, všichni víme, a předtím do dnes to všichni oplakávají, vznik takzvaného Spojeného království, Spojený sever, Irska, Skotska, Walesu a Anglie. Nejste to tam. Žádný případ. Tak já se ještě zdržím. Irsko, Skotsko, Wales a to ostatní. A od té doby byly Irové zotročení Angličany. 1840, hladomor, všichni slyšíte. Populace v Irsku klesla mezi lety 1840 a 1900 o polovinu. Od roku 1700 opustilo Irsko 9 až 10 milionů lidí. V roce 1840 už žilo 40% všech Irů v zahraničí. Další národ vyrvaný, vyskořený, přesazený do zemí, které nikdy nemohly být vlastní, protože v srdci stále cítili, kde je jejich skutečný dom. Ti lidé se sebou přivezli svůj jazyk a byli o něj připraveni. Naše jazyky byly tak dlouho mimo zákon, že jim několik generací vůbec neumí mluvit. Bylo zakázáno zpívat, bylo zakázáno tančit, bylo zakázáno nosit národní kroj. To si nemůžete představit. No a tedy
nějakým způsobem se to ale obnovilo, že? No pracujeme na tom, jak vidíte, ale někdy to samo. 1541, 1603, víte, kolik to je let? Hodně. Hodně, příliš. No, to v každém případě. A tak když už jsme u těch Irů, tak jistě většina z vás tuší, že odešli do Spojených států. A proto jsem si připravila druhou ukázku, která kreslí paralely přes oceán, ty linie těch lodí, které dodnes svítí slzami irských imigrantů z Irska na Ellis Island. Prosím, druhou. On the first day of January 1892, we opened Ellis Island. They led the people through, and the first to cross the threshold of that isle of hope and tears was Annie Moore from Ireland, who was all of 15 years. Isle of hope, isle of tears, isle of freedom, isle of fears. But it's not the isle you leave behind. That isle of hunger, isle of hate, isle you'll never see again. But the isle of hope is always on your mind. Ten ostrov, který opustili a nikdy, já vám zaručuji, nikdy se jim to nepodaří. Ostrov slz a ostrov naděje, tak který je asi ten ostrov slz a který je ten ostrov naděje? Zvracené naděje, chtělo by se říct. Víte, jak se irsky říká Irsko? Inishfail. Znamená to ostrov osud. A oni nám tenhle ostrov vzali. Oni nám ho ukradli. Nás z něj vyhnali, poslali nás do Spojených států. Opravdu, to jsou hrozné posudy toto. Ten atlantický obzor opravdu v tomhle tom je tragický. Cítit ty linie, co se táhnou z těch mokřadů, Skotska, zelených plání, Irska, až do těch betonových džunglí na východním pobřeží. Ano, je to opravdu, je to vnímavé, přiznám se. Ale tak tedy, abychom se trošku soustředili také na váš příběh, tedy abych si to ujasnil. To, co jsem řekla, to je můj příběh, to je příběh každého z nás tím způsobem. Necítí to. Já to cítím také, ale tedy, abychom si to trochu přiblížili, mě to totiž zajímá. Víte, vy jste tedy, jaká je vaše osobní zkušenost? Vy jste vyrostala tedy v Irsku nebo ve Skotsku? Ne. Počkejte. Tak Irsko? A nebo Skotsko? Ne. A ani jedno? Mhm. Tak tady úplně nechápu, kde jsou tady ty vaše kořeny? Co na tom nechápete? Jak můžete poslouchat tu hudbu a necítit se být Skotem a Irem? Co pak vy po těch dvou ukázkách nemáte pocit, že byste se ke mně měl připojit? Samozřejmě, je to opravdu poutavý příběh toho lidu a ano, stotožňuji se s tím, to nemůžu říct, že ne. Bije vaše srdce pro Skotsko? Ano. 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 I pro to Irsko. Ano. Vaše taky? Ano. A tak to má být. Vidíte, co ta hudba dokáže. Za rok tady místo mě bude sedět jeden z vás a bude vám říkat to též, protože dokud Skotsko nebude svobodné, a Irsko,
Severoněmecko. Ale ty to teď mají docela dobré, po tom Brexitu tam určitě dojde k nějakým nepokojům. A konec konců, pokud jste se dovolili, nejpozdější skotské volby je vám jasné, že Angličané už ani Skotsko dlouho neudrží. My jsme národ, který má právo na svůj hlas v referendu o odtržení. A protože vidíte, že tohle všechno dokázala hudba, měli byste vidět i, že hudba skotská a irská je především hudba srdce a hudba přátelství. Já vás prosím, abyste se ke mně připojil a při mé poslední ukázce si zatančil tradiční skotské tance. Děkujeme našim dvou hostím, tímto se s nima loučíme, děkujeme moc krát a čeká nás poslední host dnešního večera. Tak, a tedy posledním hostem dnešního večera je muž, kterého všichni velice dobře znáte, jsem s tím jist. Je to nikdo jiný než kapitán lagoní borců, maestro Miloš Vací! Tak, krásný večer. Dobrý večer. Dobrý. Máme moc velkou radost, že se k nám tady připojil v našem pořadu symboly, tedy pardon, obzory v hudbě, například z toho tance se takový zmatený. Jo, to chápu.
Ještě byly dudy, teda. Pěsku jsou pro mě dudy a bubny, ale... Já, můžete si to samozřejmě... Když to potom dát, když říkáme ty bubny tam. Vyříkejte si to samozřejmě. A já tady zůstanu v ústraní. Nicméně, abychom se dostali k tobě a k tvojí tvorbě. Já si myslím, že nejlepší bude začít tím, že ty nejsi samozřejmě jenom hudebník a perkusista, ale také jsi malíř, což ukazuje tady to krásné dílo, které máme za sebou. Tak a tento obraz, který si věnoval hudební mládeži v 50. výročí, za což ti ještě jednou moc děkujeme. Mluvíš polsky, trošku. Ano, že se to tam míchá. Ale nicméně, jestli bys nám mohl trošku povědět o tom, jak ten obraz vzniknul? No, jak vznikl? Já jsem byl požádán Pavlem, který prozradil téma letošního hudebního nebo letošního tábora hudební mládeže, což bylo za obzor. Což je téma široké, já mám výzvy rád. Takže jsem si říkal, že měl to být obraz, takže vzal jsem paletu, barvy a začal jsem přemýšlet, jako co pro mě vlastně znamená obzor. Jo? Jakým způsobem jsem se snažil toho obrazu vnést určité symboly, a přistupoval jsem k tomu tak, aby to byl inspirativní obraz, nebyli obraz, který inspiruje, protože vím, že to mělo být vystaveno tady v sále, který už dobře znám někdy a vlastně, že se nějakým způsobem k něj budete scházet. A to znamená, ta inspirace pro ostatní byla taková hlavní výzva a proto jsem vlastně nějakým způsobem se postavil. Nějakým způsobem jsem si říkal obzor, takže vnesl tam poušť jako určité meditativní místo, to známe že z Bible a z dalších, jako do té pouště, to je vlastně takový prostor, který je dost hraniční pro přežití, takže tam k té meditaci a k nějakému přežití a k těm obzorům, který se můžou smysnout i do nějaké třeba fata morgány nebo nějakého vnitřního vlastně jakoby rozjímání, tak to byla jedna věc, kterou jsem tam chtěl vložit, a to jsou ty dumy, že, které se stále mění, ten obzor, vlastně symbol obzoru je ta proměnlivost. Včera tady na přednášce jsme zjistili, že vlastně obzor nejde dohonit, vždycky vlastně se mění, takže to jsou dumy, kterými pohybuje vítr. Ovšem chtěl jsem do té pouště, která vlastně celkem je bez života, jsem chtěl vést život, což jsou dvě palmy, dvě, že, to znamená, můžeme tam hned říct, že to je třeba muž a žena, prostě určitá dvojice. Samotná palma by byla vlastně jakoby smutná, tak to jsou tam dvě. Tak a potom tady máme, to je jedna vlastně taková jako věc, co je ta poušť, ovšem nechtěl jsem končit obzor pouští, ale říkal jsem si, že to jsou ty hory, když bylo překoná ten poušť, vlastně nějaký to místo, které je pusté a dostane se do hor, tak to může být další symbol obzoru překonat nějakou vysokou překážku. A jako protipol jsem dal k písku a k suchu, já jsem se snažil vyvažovat yin a yang, žár a chlad, nebo žár a voda. Takže to je další podle mě silný symbol obzoru, je moře nebo oceán. A to je ze starovina. Jo, proti něčemu, co se jakoby vzedme k obloze, proti čemu se vlastně připadáme nepatrní, tak ale to ten oceán a ten prostor toho oceánu a těch no, taky stále se měnící, to jsou důmy, mění písek a ten obzor toho oceánu nebo moře mění taky vítr, ale podobě vodu. No a tam je ten obzor vlastně rovný. Potom tady máme slunce a měsíc, zase žár a chlad, nebo chcete-li muž a žena, nebo luna, ne měsíc, ale luna, ta luna. Mrak, protipol, že jo, páry, voda, taky ta mračna se neustále pohybují a jsou to
když se podíváme do nebe, tak vlastně taky to k tomu obzoru tady kamarád Tulák určitě nepotvrdí, že mě tam zmizel, skoro, že už tady stávo nebivakuje, tak mi to potvrdil, že ty mraky jsou taky takový symbol prostě toho tuláctví a teda toho obzoru. No a hvězdy, tak co si budeme povídat, potom jsme tady včera taky byl pohled do hvězd, to je to nesmírno, to je ten obzor, to jsou obzory na planetě Zemi, ale ty hvězdy a ty světy, ty vesmíry a černé díry, tak to jsou obzory, které pro nás nějakým způsobem mohou znamenat, symbolizovat nekonečno. A to už je ten úplný jakoby, obzor, kam my jako lidstvo třeba nebo i jedinec může prostě létat a ty obzory jsou prostě nekonečné, jako ten vesmír sám. No, do toho je tady meteorit nebo Perseida nebo Leonida, to je něco, co má nejpičí život. To je prostě, putuje tisíce, možná miliony let vesmírem, tam za prostě nějakým prostorem, a najednou se dostane do zemské atmosféry a na obzoru prostě ten kus kamene, kus hvězdy schoří a někdy teda dopadne na zem, ale někdy zmizí, že jo? Takže to je další pro mě jako symbol nějakého obzoru, který je prchlivý nebo dokazuje tu smrtelnost. Schoří a zmizí a je tam ta vzpomínka, která je už potom jenom myšlence. A mohl bych povídat dál, ale tak jsem se snažil snad pomoct únavně ty určité moje symboly do toho obrazu vložit, ale já samozřejmě bych byl vděčný nebo šťastný, kdyby vlastně pro vás všechny ten obraz zase evokoval nějaký vaše vlny, symboly a obzory. No já myslím, že každý z nás si v tom obrazu něco najde, já osobně se na něj koukám velice rád. Moje oblíbená část je tady nahoře, právě s těma malýma takovýma spirálama, to mě opravdu baví. To jsou ty energie, no, tak můžete si vybrat, nebo jestli pravá nebo levá hemisféra. A část obrazu se vám líbí, je to trošku organismus. No, tak dále. Já si tady dovolím. Určitě, slyšně. No a abychom se taky dostali k hudbě. Právě to jsem teď. No určitě, tak já jsem se tě chtěl zeptat. Jestli bys si vybavil nějaký hudební zážitek, určitě koncert, na kterým jsi účinkoval, nebo který jsi případně slyšel, který tě nějakým způsobem dostal za obzor. A jestli bys nám o tom zážitku mohl něco povědět. No tak, to je hezká otázka. Dá se říct, že vlastně ta hudba, kterou já se obklopuji, nebo kterou vytvářím, nebo se snažím vytvářet, to jsou bicí nástroje. A bicí nástroje ještě vlastně ne tak typické tady pro střední Evropu, ale vlastně jsou to ty etnické bicí nástroje, to znamená nástroje jednotlivých etnik, ať už je to západní Afrika, Brazílie, nebo Kuba, nebo já nevím, Asie, Blízký východ, to je jedno, to jsou všechno obzory, které vlastně tím, že ty nástroje objevují a já se na ně učím hrát, tak to jsou pro mě ty dálky, ty obzory, které já vlastně tím, že se učím ty techniky a snažím se porozumět té hudbě, tak se vlastně tím snažím i uchopit tu dálku, ten obzor, ta etnika, která na to hrají, porozumět jim, protože ono na té planetě Zemi třeba ti Afričané, nebo ti Brazilci, nebo Kubánci, to jsou vlastně, na to já se specializuji, tak to jsou národy, nebo etnika, které si vlastně bez hudby neumí představit svůj život. Je to pro ně něco jako vzduch, nebo pro nás třeba jako internet, nebo Wi-Fi, jo, taková je doba, nebo voda, to je jedno, tak oni se neumí představit život bez hudby. A což je velice zajímavé, protože vlastně je to tak spjatý s tou kulturou těch etnik, že vlastně když člověk se učí na ty nástroje nějakým porozumět a ještě má třeba to štěstí, že se dostane k těm kořenům, proto tam není to brazilský tričko, to štěstí jsem měl, tak vlastně najednou k té hudbě, k tomu etniku,
přistupuje jinak a je tam větší porozumění. Takže já vlastně mám to štěstí, že dělám muziku, kterou miluju a vlastně každý ten koncert nějakým způsobem se přibližuju tomu, těm obzorům, který pro mě byly jako dřív třeba jako sen. A tím, že se zatím snad nějakým způsobem kráčím nebo se snažím uchopit, už třeba jenom tím, že hraju tu muziku, tak vlastně ten obzor se snažím nějakým způsobem absorbovat, což jako není možné, protože to je oceán, který je nekonečný. Nekonečný oceán rytmu, muziky, písniček, to se tam je to propojené. Hudba okamžitě znamená tanec, tanec a hudba okamžitě znamená zpěv. Takže a ještě ke všemu je tam i to výtvarné umění, to znamená, to jsou ty kostýmy, tanečníci jsou v určitých úborech, prostě nějaký korálky a všechno tam má nějaký svůj smysl. Takže to jsou, jak tady včera vlastně bylo řečeno, těch čtyřech bodech a vy jste v tom středu, tak vlastně já někdy myslím, že člověk, který vnímá etnickou muziku, tak je vlastně ve středu a okamžitě tam je hudba, vokální projev, tanec a výtvarná složka. To je celý ty koktejl. Zapadá tak se. Přirozeně. Skvělý, skvělý, já moc děkuju. A myslím si, že se tady všichni těšíme na tichý koncert, který za chvíli nastane. Já si myslím, že nejlepší bude, když si teďka dáme krátkou pauzu, abychom to tady mohli přichystat. A potom si tady od tebe rádi poslechneme ten koncert se všemi tvými nástroji. Se všemi to nebude, s těmi tichými. Super, tak jo, děkuju moc. Tak já děkuju za pozvání. Těšíme se. Tak jo, pro tento letní ateliér vše. Já vám moc děkuji za vaši pozornost a za nadšení, se kterým jste přivítali všechny naše hosty. A tímto se s vámi loučím a budu se těšit zase příště.